Ahoj, vítám vás opět při otvírání hokejových karet. Dnes jsem si pro vás připravil dva balíčky Tops z roku 98-99. Ta zajímavá série toho roku, byly tam i podpisy, takže možný teoreticky najít i podpis. Balíčku by mělo být 11 karet, jestli se nepletu. Vypadá, že nebudu oslepené, což je někdy zázrak z těch roků. Musím tam nějak toto, nějaký to plnění. Tady takhle. A myslím, že se můžeme podívat. To si byly vždycky velice povedené karty, takže já myslím, že můžeme se jít na to lidu podívat. Takže se trhá trošičku zle, ale na to se tak tyhle topsy jsou prostě pěkný, ty řadovky velmi nádherně. Rich Pilon na první kartě. Tak. Mike Barrow. Matias Nordström, Larry Murphy, trošičku takhle, tak, Jerome Iginla, tak tady načeká inzertík, Ron Francis na Puck Providers, season best. Ron Francis a velice pěkný inzertu. Inzert je fakt povedený. Pěkný inzert. Nádherný inzertík. Ten se povedl. Filip Savi, jak se jmenuje. Tady jsem dokonce v tu karty i mimo NHL. Martin Brodor. Pěkná karta Martina Brodora. Tady máme Rona Francise, ale už za Carolinu. To byl rok, když se loučil s Pittsburghem a přicházel do Caroliny. Ské. Alexander Selivanov. A poslední Tommy Salo. Pěkné kartě. No tak, topsky nás nesklamaly, karty velice pěkné, poškozené, Ron Francis na hry Minzertu. Tak se pojďme podívat, co nás čeká v druhém balíku. No a tady je Wendell Clark, ale na nádherné kartě. Výborná, nádherná, parádní karta, to vypadá úplně parádně z té akce. Dave Flett. Guy Carboneau. Ach, jsem trošku odkryl, co nás tam čeká. Tohle je Paul Coffey. A nádherný. Stavím takhle, ale nádherný insert. Opravdu nádherný insert Martina Brodora. Tak co topsky nás nesklamali. Parádní insert. Paráda. Bujar Amindavský. To je kdo? To je Joe Juneau. Mně přijde od Katě, nevím, mně přijde moc americký. Ray Bourque. Tady máme Mike'a Richtera, nádherné kartě.
No, ty karty vypadají parádně nafocený, parádně provedený. Scott Niedermayer. Poslední karta, Luc Robitaille. Tak, za mě teda výborná, výborná série. Základní karty byly prostě famózně a trefili jsme dva nádherný insert, ještě prostě legend Ron Francis, Martin Brador, takže si myslím, že velice pěkný, tyhle karty určitě doporučuji a tímto se s vámi dneska se opět loučím a zase příště při otvírání nějakých dalších hokejových karet zase ahoj.